Takže zdravíčko, dáma pánové, já vás vítám u další epizody ze hry F1 23 z kariéry Romana Staňka. No a máme tady poslední závod sezóny, velká cena Brazílie v São Paulo. Jo, jak vypadají upgradey? Jo, tady máme všechno, co potřebujeme, výborně. Máme nějaké bodíky, uvidíme, když tak do něčeho zainvestujeme. Momentálně nemáme nic. Takže to není žádný problém. Tady potom, jo, tady potom zainvestujeme až na konci sezóny, až budeme mít více bodů. Každopádně není potřeba nic čekat a teď nás čeká závodní víkend. Máme tady poslední sprintový víkend v sezóně. No a můžete vidět, že ve sprintu bude i prše, to bude zajímavý. Moc deště jsme ještě ve Formule 1 neměli. Uvidíme, jak se nám bude dařit, každopádně teď je čas na první trénink. Máme tady první pokus kvalifikaci. Kolo to nebylo ideální, určitě tam je prostor pro zlepšení. Každopádně je to solidní základ. Tak, kde budeme v cíli? Momentálně třetí, OK, před strolem. Ale za Red Bulli, nevím teda, nevšel jsem si, jaký byl teď ten rozestup. Piastri končí, co se tam stalo? To by mě zajímalo. Je tady před námi nalevo. Tady jsou kousky, tak tam byla nějaká nehoda, to nevím, co se tam stalo. Máme tady druhý pokus v kvalifikaci. A tady i závěrečný. No, zlepšení skoro 0,2, není to takové zlepšení, jako jsme zvyklí, ale je to furt zlepšení, momentálně jsme 11, z toho bychom mohli dát top 10. Tak, kde jsme v cíli? Je to 9. místo, výborně. And we're qualifying complete, let's review our top 3 today. Sainz, Verstappen, and Charles Leclerc. Goodbye for now then, but we are really just getting started. Make sure you join us again for Lights Out tomorrow. No tak jak to měli teda Verstappen s Perezem těsné a měli vlastně stejný kolo a první řadu jistou, tak nakonec to sebral Sainz a skoro 1/10, což je docela dost na této trati. Samozřejmě 1/10 je furt málo, ale rozdíl to je. Logan tady předposlední, protože Piastri takže by tam nakonec měl, no nevím, jestli to byl kontakt s Hilkenbergem, nevím, co se tam stalo, nedokázal jsem se podívat na opakované záběry. Takže Piastri bude startovat poslední do sprintu. No a my uvidíme, jestli jsme schopni z tohohle něco vytěžit. Well, the weather is not looking good today. We are expecting the downpours to continue into today's sprint. This will make for some tricky conditions for all the teams. Let's run you through the driver grid order for today's exciting sprint. An immense lap from Carlos Sainz yesterday puts him in pole position, and Max Verstappen lines up alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Leclerc, Perez, Hamilton, Norris, Fernando Alonso, Albon, Williams, Bottas, Stroll, Tsunoda, Magnussen, Gasly, Ricciardo, Joe, Hülkenberg, Ocon, Sargeant, and Oscar Piastri. Which of these drivers will get pole position today? We will soon find out. Right, mate, it's the final race of the season. There's nothing to lose here, so go out there and enjoy it. No, máme tady opravím svého inženýra. Poslední sprintový závod sezóny. Každopádně nevšel jsem si to během kvalifikace, ale teď, jak jsem si díval na to startovní rož, tak musím říct, že Alfa Tauri velmi dobrý kvalifikační výsledek.
vzhledem k tomu, že minulý závod v Mexiku byli úplně na chvostu ztracení. Teď startuje Albon přede mnou a Hamilton před Norrisem, toho jsem si taky všiml, a Ricardo před Joem, takže Ricardo už aspoň troštičku se začíná víc projevovat, protože jak přišel do Alfa Romeo, tak nestíhal, nedokázal se jako nějak zapojit a bohužel v tom Mexiku vypadalo to nadějně, bohužel kvůli technickým problémům z toho nic nebylo. Každopádně teď už se musíme soustředit na náš závod. Tam 9 kol a nám prší, takže to bude velmi zajímavý a bude nám pršet celý závod. Right, let's get the car up to temperature on this lap, please. We're learning the gears, so let's go through them all if you can. Opatrně tady, blížíme se do našeho stání. Mohlo to být trochu lepší, ale to postačí. Teď je hlavně důležitá reakce. Reakce byla špatná. Moc jsem dobře na ty světla neviděl. Tady se pokusím prosmíknout na vněšku a následně na vnitřku. A dostal jsem se před Albona. Tady opatrně, tady nechcete jít na plný plyn, může vás to rozhodit. Musím se bránit. Byl tam kontakt s Alonzem, ale bez poškození. No, musím si dát pozor na tyto podmínky, je to těžké, hlavně musíme být opatrní na plynu, protože nám se bojuje, to je Verstappen, to tak vypadá s jezdcem Ferrari. Těžko říct, který z nich to je. A jsou furt bok po boku, zajímavý souboj mezi nimi, ale jezdec Red Bull si to uhlídal. Tady ještě jednou opakovaný záběr startu. Červené světla zasly a my se soustředíme na Maxe Verstappena. Vy jste mohli vidět, že se snaží vybojovat první místo, ale Sainz si pokryl nitřek. Pak tam bojuje vzadu Perez s Hamiltonem. Norris tentokrát neměl lepší rychlost než Hamilton, ale tady právě Leclerc nabral obrovskou rychlost na mokru. A bojuje tam tvrdě s Verstappenem, nevzdávají se. Toto je trak, která Verstappenovi sedla v jeho prvním závodě v Red Bullu v roce 2016. Obzvlášť v těchto podmínkách, sice teda teď má pneumatiky do přechodného počasí, tam byly úplně mokré pneumatiky, ale toto je naprosto příšerná kamera. To nevím, co si režisér vybral tohle. Už jsme zpátky. No, tady můžete vidět, že Verstappen si nakonec uhájil druhou pozici. A teď jsem měl obrovský grip oproti Alonsovi. Málem jsem se dostal přes něho na vněšku, ale bohužel se tak nestalo. Co teď? Teď jsem dost blízko, mám hodně baterie. Dám tomu všechno. No tak. Alonso se brání výborně. Na měšku a já jsem na trávu a tady nebudu mít grip. Je to náročné předjíždět na dešti a to se teď projevuje a já se snažím, co se dá, ale jak říkám, je to velmi obtížné. Že by oběd. Je tomu tak a teď ještě lepší, mám grip. A držím se vedle něho. Ne, tady ho nechám jet, ale bude mít horší výjezd. Teď by to možná vyšlo, teď to možná vyjde. Půjdu na vnitřek.
Alonso se brání a vyveze mě až mimo tráť, ale jsem před ním. Alespoň nyní Alonso vrací úder. Ale dostal jsem se přes něho, výborně. Krásná práce. A máme velmi dobrou rychlost, obzvlášť v trakci, toho bych ještě mohl využít. Tady ještě do opakovaný záběr toho, jak jsem se dostal přes Fernanda Alonza krásným manévrem na mokré dráze na vnějšku. Našel jsem rychlejší stopu a tady jsem se přes ně úplně nedostal, ale dokázal jsem být hned za ním nalepený do dlouhé cílové rovinky. Sice tady levotočivé, ale na plný plyn se jede a tady mě teda Alonso vyhnal mimo trať. Každopádně jsem byl schopný se i tak dostat přes něho naprosto jednoznačně. Sice teda tady jsme ještě nadále bojovali, ale tady už se Alonso musel vzdát. Jsem blízko za Norrisem, Carlos Sainz zaježdí nejrychlejší kolo. A nejsem dostatečně blízko, tady je Norris ještě příliš daleko a jak můžete slyšet, právě jsme vstoupili do posledního kola. Jsem velmi blízko za Norrisem, možná. Ne, tady nevyužiju trakci na předjetí, jak Alonso, ale ještě bude dlouhá rovinka, ale to nebyl ideální průjezd. A tohle má, myslím, Norris ustrážený. Sainz vyhrává sprintový závod a my jsme příliš daleko od 6. místa. Každopádně i brutální spokojenost se 7. místem. A tady... Tady si myslím, že Roman ukázal svoje dovednosti na mokré dráze. Our championship leader is still sat at the top of the standings, but their rivals have made up some solid ground today. The grid is set then, so that just leaves the race itself. Join us tomorrow, where we'll be live with all the action, and until then, goodbye. No, jak můžete vidět, nakonec tady 7. místo pro Romana Staňka. Albon 9. Já se podívám, tady nebyly moc velké změny. No, vlastně do 14. místa jenom já jsem se přesunul před Albona a Alonza, jinak změny žádné. Zajímavé, Oscar Piastri jenom 19. Tak na to, že startoval poslední, tak z toho teda moc nevytáhl. Dostat se před Sargeanta, myslím, není až tak náročný úkol. No a Ricardo se propadl, tak opět Ricardovi se nedaří, každopádně to je sprintový závod a teď nás čeká hlavní závod. Welcome to where heroes and history are made. It's where the 2008 title was decided in the final corner, and just 1 year later, Jenson Button stormed through from 14th on the grid to claim his one and only Drivers' Championship. It's time then for the Sao Paulo Grand Prix. We're racing then at Interlagos, a historic 2.7-mile circuit and one of the few anti-clockwise tracks on the calendar. 15 corners in total, 9 to the left and 6 to the right, with a technical middle section opening up to a flat-out Sector 3 that give us our best passing opportunity down into Turn 1. It's time to take a look at our starting grid for today's race. It's Carlos Sainz in pole position, edging out Max Verstappen, who will start from P2. Looking at the rest of today's grid, we have Leclerc, Perez, Hamilton, Norris, Williams, Fernando Alonso, Albon, Bottas, Stroll, Tsunoda, Magnussen, Gasly, Joe, Ocon, Ricciardo, Oscar Piastri, Hülkenberg, and Logan Sargeant. Now, it's almost time for lights out, so let's go down to the track. Anthony Davidson is here once again for today's Grand Prix. And they can do it for sure, as long as they don't dwell too much on the position. At the end of the day, there's only one way to go racing, and that's to give it everything you've got. Either your best is good enough to stay in the hunt, or it's not.
There's no point giving any less than 100%. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. No, mohli jste si všimnout, že poslední řada, tedy Sargeant a Hülkenberg, oba dva dostali penalizaci. Myslím, že Sargeant neudělal nic špatně, ten to dostal asi jen za výměnu součástek, ale Hülkenberg, myslím, že to dostal za ten kontakt s Piastri v kvalifikaci. Nevím, co se tam stalo, jen vím, že tam byla nehoda a kvůli tomu Piastri skončil. Nevím s kým, ale vypadá to, že to byl Hülkenberg, protože jsem se pak díval na incidenty. A tam byla právě, že Hülkenberg dostal 5 pozic na startu za kontakt s Piastrym. Takže to jediný si dokážu odvodit, každopádně teď se podíváme na strategii. Takže jak vypadá, jo, většina jde na softech, kromě Pereze na hardech. Nechápu proč, ale budíš, Perez zase zkouší nějaký vymyslet nějakou tajnou strategii, o které nikdo neví. A nejspíš mu ani nevyjde, ale o to teď nejde. My se musíme soustředit na náš závod. A my jdeme na to. We're not seeing any technical issues coming off the practice starts. Watch the RPM on the full start. We don't want you to bog down. Blížíme se na grid. Přede mnou Norris, za mnou Alonso. Patrně jsme blízko. Tak, pneumatiky budou dostat ještě zahřáty. Bingo. Teď jsme se trefili správně. A my jdeme na to. Červené světlo svítí, právě zasla. Opět, stejně jako ve sprintovém závodě, nebyl to ideální start. Teď se musím bránit Alonsovi, Perez, tak nakonec, že bych se dostal před Pereze, je tomu tak. Přesně jak jsem si myslel, Perez bude mít problémy na těch hardech, odvlášť na startu. Teď se musím bránit, přece jenom má rychlejší monopost, ale na brzdách jsem před ním. Tak to jsme se hned dostali na 6. místo, i přesto, že jsme měli relativně došpatný start. Ta prvotní reakce nebyla vůbec dobrá. No a teď se budeme snažit se držet té skupinky před námi. Tady ještě jednou opakovaný záběr startu. Verstappen neměl vůbec ideální start. Naopak oba dva jezdci Ferrari velmi solidní a taktéž i Lando Norris, který se tak okamžitě dostával před svého týmového kolegu a sedminásobného mistra světa. Verstappen si uhájil druhou pozici a jde nahánět první místo. A jak můžete vidět, nejsem schopný se držet Hamiltona přede mnou a padám tak mimo DRS. No, ale to nemusí být až takový problém, protože Perez za mnou bojuje s Alonsem a vypadá to, že je s Bottasem. Takže oni určitě budou ztrácet a Perez ztrácí sám o sobě, když má nazuté hardy. Takže teď to asi bude takový osamělý závod pro mě. A jak můžete vidět, Perez je za mnou nalepený. Vypadá to, že ty jeho hardy jsou už konečně chytly, naopak ty naše softy jsou úplně mrtvé. Nebo úplně zas ne, ale rozhodně nejsou ideální a vidíte Perez, no nakonec to vzdál, ale už jsem si myslel, že se pokusí do této velmi nebezpečné zatáčky. Nakonec to ale vzdál a já myslím, že tohle je jenom otázka času. A jak jsem řekl, otázka času, Perez jde před nás a i Alonso za námi se dotahuje, to není dobré. Pokusím si využít trochu DRS za Perezem, uvidíme, jsem schopný se za ním aspoň chvíli udržet. Minimálně pro tuhle DRS zónu ano. A vzadu se žlutí a to je Sargeant. Co jemu se stalo, zastavuje? Jede pomalu, nevím, jestli zastavuje úplně.
Já myslím, že má píchlou pneumatiku. Ne, tak seržant končí. Já jsem se tady málem roztočil, ale naštěstí jsem to na trati udržel. Každopádně seržant kvůli technickým problémům odstupuje a my se momentálně furt držíme za Perezem. To jsou dobré zprávy, ale bude nám to žrát pneumatiky. Tady se podíváme na problém seržanta. Co se mu stalo? Nejen zpomalil technické problémy. Tohle nebyl žádný kontakt a vidíte, už se mu čoudí z motoru. Tady nebyla jiná možnost, než odstoupit ze závodu. Nacházíme se v 11. kole a my míříme do boxu. Perez zůstává. Opatrně. Tak to bylo mega těsné. Fuj, už jsem se lekl, že budu mít penalizaci. Tak tohle bylo offouse. Wow. No chtěl jsem říct, Perez zůstává na trati, takže to by mohlo být undercut, ale jestli se vůbec vyplatí, to je otázka. A Hamilton byl brutálně zpomalen. On byl před námi snad 3 sekundy a najednou je přímo před námi, tak ten musel mít nějaký problém v boxech, to nevím, co se tam stalo. Každopádně máme šanci se o chvíli držet. Tady se ještě podíváme, co se stalo Hamiltonu a proč ztratil tolik času. Že by byl zpomalen se tím, jestli ne, je to problém na pravé přední pneumatice. Tak mechanici Mercedesu, kteří jednu dobu byli považováni jako jedni z nejlepších, tak tady se na to doplatilo. Bohužel Mercedesy už na to nejsou tak dobře, co se týče mechaniků v boxech. A tady se to projevilo. Hamilton ztratil obrovské množství kvůli této chyby, která se snad za celou sezónu nikomu nestala. A je to nejrychlejší kolo. Teď jsem využil opravdu hodně baterie a pokoušel jsem se zajet co nejrychlejší kolo, ale nevěřil jsem, že se mi podaří úplně nejrychlejší. Přede mnou před chvílí to zajel Leclerc, ale byl jsem schopný ho překonat a dostal jsem se do DRS Hamiltona, který mi okamžitě ujel, ale to vůbec nevadí a myslím, že nejrychlejší kolo je highlight dnešního dne. U někde se něco děje, žluté vlajky. Ude Verstappen, Verstappen před námi má problémy. A roztočil se. Tak ještě, že už má titul v kapse, protože tohle je noční můra, kterou Verstappen mohl zažít. A my se dostáváme sice na 5. místo, ale Alonso s Perezem jsou na mě nalepení a Verstappen je úplně poslední. Tady se podívám, co se stalo Verstappenovi, no myslel jsem si, že udělal nějaký kontakt s někým, ale kolem něho nikdo není, že by to opravdu byla jeho chyba, je to tak? Verstappen se čistá jasná jenom roztočil a byla to jeho chyba, není schopný se rozjet. Vidíme, že je v kopci a nemůže se taky rozjet, protože kolem se má obrovské množství jezdců a to byl taky důvod, proč z toho místa vyjel až poslední. Tady jdou, já jsem jak Zonta, který byl předběhnut Hakkinenem a Schumacherem, tehdy v roce nemám tušení, ale toto je úplně přes kopírku, akorát, že nejsme ve Spa, tak toto je bratrovražený souboj mezi Perezem a Alonzem, stejně jako ve skutečnosti v Brazílii. A vypadá to, že tentokrát Perez z toho vyjde lépe než Alonso. Momentálně vyčkávací taktika pro Romana Staňka, který se teď drží v DR zóně Alonza. Momentálně předjíždět nechceme, protože jsme si dozjistili, že by Alonso byl rychlejší a opět by nás předběhl v další DR zóně. Takže my si čekáme na závěr a pokusíme se útočit ten poslední moment a uvidíme, jestli se to vyplatí.
Někde se nám žlutí a to je Alpin, který míří do boxu, vypadá to jako píchlá pneumatika. Žluté vlajky už jsou pryč a mává nám zelená. No tak tam teda je ze Alpinu těsně před boxy, získal píchlou pneumatiku a měl teda štěstí, že se to stalo takhle na konci kola. Tady se podíváme na problém Estebana Okona, který si píchnul levou přední pneumatiku. Bohužel z mé kamery to nešlo úplně vidět, myslel jsem si, že to schytal hned před boxy, ale nějakou dobu musel obkroužit, několik sekund ztratil a navíc musel mít ještě zastávku boxy, takže toto naprosto zrujnovalo jeho závod. Nacházíme se v předposlední kole a my teď zahájíme útok na Alonza. Měli jsme 100% baterie. Dáváme do toho úplně všechno. Na vnějšku. A dostáváme se přes Alonza. Ten bude problém, aby ho nepředal ještě Bottas. Každopádně máme velký náskok a tohle vypadá slibně. Bottas utočí na Alonza a dostává se přes něho. A Alonso, ne. Alonso se propadá až na 8. pozici. Tak tady zkušený lišák bohužel nezaboduje. Tedy ne, aspoň v boji mezi námi. Body to budou i tak pro něho, ale není to určitě příčka, kterou on by si představoval. Tady se ještě podíváme, jak se povedlo Romanovi se dostat před Alonza. Naznačil tam útok na nitřek, nakonec to zkusil povnějšku a tvrdě, ale čestně nevytlačil Alonza, dostal se tak naprosto čistě přes Fernanda Alonza, dvojnásobného mistra světa, a tak i učinil Valtteri Bottas, který se dostal přes něho a skončil nakonec hned za mnou. Carlos Sainz vyhrává, druhý Leclerc, takže Carlos Sainz si uhájil pozici druhé celkové pořadí a my se dostáváme do cíle na krásné 6. pozici a s nejrychlejším kolem. It's been a roller coaster season then, but they can go into the winter with their heads held high after an emphatic victory here today. What do you think it was, Ant, that gave them the edge over the competition today? I really feel the track layout combined with the track temperatures we saw today suited their car. These cars come alive when the tyres are just at the right temperature, and the driver did a great job managing that as well. They just look so comfortable out there. It's like anything, it always looks so easy when it all just clicks. And here we are, a team that is no stranger to the podium, taking their place on top once again. A sublime race today, and a stunning win for Ferrari. Despite the best efforts of our championship leader, that lead has taken a bit of a knock today. So let's discuss, Ant. Who would you say is a contender for your driver of the day? Carlos Sainz would be my first choice for this race. He had excellent race stamina, giving him the opportunity to charge through the ranks. And it's another title in the bag for Red Bull after a long and hard-fought season. They've built an astonishing car this year, and the glory they'll be taking back to Milton Keynes is fully deserved. Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who's joined us and we'll see you for the next one. No, jak můžete vidět, těsně jsem si uhál nejrychlejší kolo, jenom 6 setin před Sainzem, který závod vyhrál Verstappen, který nakonec
a 16. Jenom Sargeant odstoupil ze závodu, ale přestože byl Verstappen v jednu dobu poslední, a to dost výrazně, a ještě kolem sebe nikoho neměl, tak nakonec 16. OK, aspoň dokázal ještě někoho předjet na těch zničených pneumatikách, ale teda ten může být rád, že už titul měl v kapse, protože tohle by bylo jeho nejhorší výkon za celou sezónu. Myslím, že to je jeho nejhorší výkon. Tohle si určitě za rámeček nedá, ale oslavy tak budou. Verstappen má titul, Red Bull taktéž. Sainz si uhájil druhé místo před Leclerkem. Čtvrtý Pérez, pátý Norris před Hamiltonem, takže velká gratulace. No a sedmé místo Roman Staněk. Jeho první sezóna ve Formule 1 je, myslím, že naprostá spokojenost. Lepší už to být nemohlo, ještě s týmem, který na tolik bodů rozhodně nemá. A nakonec je to pro Williams. Nádherná pátá pozice a Williams se konečně vrací na vysoké příčky. Každopádně já doufám, že se vám díl líbil. Pokud ano, můžete dát like, komentář nebo odběr. Pokud se vám díl nelíbil, můžete dát dislike. A zase uslyšíte o další epizody. Mějte se a nazdar!